Jmenuji se Jackos a rád bych vám představil tuto úžasnou hru Star Citizen. Je to vesmírný simulátor, střílečka, FPSka, no prostě všechno, co si hráč může přát. Tato verze je pouze čistá v alfa. Není tam ještě spoustu dodělaných věcí. Já jsem si právě, abych tuhle tu hru nejenom že podpořil, ale protože jsem ji fakt opravdu chtěl, tak jsem si pořídil první loď, kterou doufám rozšířím o další bratříčky. Nacházíme se v našem úžasném novém hangáru. Hangár je to základní, ten, který dostanete při koupi hry s balíčkem. Můžete si samozřejmě koupit jenom ten hangár i bez lodí a ty jednotlivé moduly těch lodí tam do toho dokupovat. Lodě a veškeré věci, které můžete vlastně si koupit, vám dám do popisku videa, včetně odkazu na české fan stránky. Po levici a po pravici vidíme různé další vrata, které by nás měly i tady za náma dostat do dalších částí hangáru. Ty se by měly otevřít v momentě, pokud si koupíme nové lodě. Nebo další lodě, popřípadě pokud si loď přesuneme do jiné části hangáru. Protože toto je centrální část. Jo, těch částí by mělo být asi 5 při této velikosti. V hangaru se nachází spoustu takových různých cívek, různých dýchacích nebo nějakých průduchů, které se zatím nedá nějak využít a doufám, že v budoucnu snad i nějak budou a nebudou sloužit pouze k dekoraci, protože by tady mělo být spoustu věcí, jako například bedny a tento holografický panel po levici a tady je cívka. A pokud takhle přijdeme k tomu panelu a použijeme to kontrol a dáme použijeme F, by nám právě takhle tak měl naskočit ten holograf, který slouží k výběru lodí v hangáru, pokud tam máme víc. Měly by se časem modulární části lodí v tom měnit, to znamená různé zbraňové systémy, různé moduly na převoz věcí a podobně. A zároveň třeba i dokupovat snad i lodě, po případě vyměňovat veškerý zboží, ale toto je zatím pouze optika. Je vidět, že při běžícím holografickém panelu tak nám jakoby tak potemněl hangár, protože zřejmě spotřeba spousty energie, tak je potřeba potemnět, aby bylo vidět. Ale jak říkám, je to pouze zatím jenom hologram, který není funkční. Tak, vypneme. A co tady máme dál? Ano, tady jsou nějaké bedny, tady je výtah, tam dá se vidět, nahoru těch výtahů je tady hnedka několik. A tady jsou ty dveře po levici a znovu další schody nahoru. Ano, ano, ano. Toto mě zaujalo hnedka, když jsem to viděl poprvé. Tohle to mají prý nějaké akvárko, do kterého byste si měli dávat nějaké vesmírné rybičky. Dá se to snad prý i koupit, ale nikde jsem to neviděl. Tak jsem zvědavý, jak ve vesmíru budu chytat ryby. Třeba na nějakých vodních planetách. Tak spoustu různých větrací, šachet a nějakých, to vypadá nějaký jeřáb nebo něco. A tady takhle spoustu beden, tady tato bedna se dá použít jako jedna z mála. A když ji použijeme, tak vylezou s ní takhle věci. Tyhle ty věci vlastně by se měly dát dokonce i koupit, zatím se to nedá nějak moc používat nebo převlíkat nebo něco, jak říkám, je to pouze alfa verze. Ale časem to snad půjde a právě, že do toho FPS, čili do nějakého to boje na různých těch lodích, ať už na vlastní, na cizí, na vraku, který bychom třeba eventuálně někde mohli najít, tak bychom se mohli třeba převlít do nějakého skafandru, nebo pokládám lepšího armoru, nebo něčeho dalšího. No, tady zase vidíme naše slavné akvárko. A mě na tom docela fascinuje, jak prostě je to propracovaný, že to není opravdu jenom o tom, že je to nějaký hangár jako u jiných her nebo nějaký sklad, ale vy se skutečně o něm můžete projít a když těch lodí tam máte víc, tak tohleto tady je výtah, který byl funkční už i předtím. Který by nás měl právě vyvést jakoby nahoru, když tady by tady byla vprost nějaká větší loď, tak bychom měli vlastně možnost jakoby vidět jí víc z vrchu, ale při našem malé lodičce to
nutné, ale každopádně chtěl jsem se sem podívat. Takže jsou tady takovéhle jakoby ochozy, řekněme, které nejsou jakoby možné vlíst dovnitř. Já jsem třeba zkoušel, jestli se to třeba dá přeskočit, ale zdá se, že to má, že to mají dobře udělaný. Ale zajímá mě třeba, kdybych tady měl nějakou loď třeba Freelancera, který ano, je loď, která se jmenuje Freelancer, tak jestli se dá na ní takhle z vrchu dostat. Takhle vidíme naši loď. Mustang. Je to Mustang. Druhá vlastně vývojová verze, první je taková obyčejná, taková jakoby přepravní a naše by měla být asi průzkumná, i když ono ty popisky jsou zatím takový docela sporný. To je další dveře, který zřejmě nevedou zatím nikam. Protože on je to pořád vyvíjí a pořád to upravuje. Naše verze by měla být průzkumná, popřípadě taková, jakoby můžeme něco menšího převést, protože přece jenom prostory tam máme. Pak ještě existuje vlastně další verze, která je závodní, takže můžete na různých okruhách závodit a podobně. A ještě existuje nějaká bojová, popřípadě stealth. Ona vlastně více těch lodí je strašně moc a každý ten modul se dá jakoby mezi ním povyměňovat. Čili teoreticky je možné, že si ty lodě můžete, když máte jeden typ, tak když máte peníze, tak si ji vždycky můžete změnit. Aspoň takhle by to mělo fungovat. Já vám do popisku videa dám na tyhle ty lotě, takže si budete moc podívat. Každopádně tady zkusíme to trošku obejít. Uděláme představení zepředu. Tak. Ano. Tohle to je naše loď. Je to úžasný stroj. Já když jsem ho viděl poprvé, tak jsem se zamiloval, i když jsem si původně chtěl koupit úplně jinou. Tady máme pohled pěkně na křídlo. Přesně ještě nevím, který jsou některé tyhle ty popisky, já jsem si ještě pořádně, dokonce ta loď by měla být pořádně popsaná, nejsou to světlomety, ale jsou to různé senzory, ať už vzdálenosti, ať už vlastně přiblížení a všechno. A některé mají i věžky, tady vlastně věžka jakoby je na spod, ale jsou i nahoře, které se můžou otáčet všemi směry, což třeba může být dobrý, pokud máte velkou loď. Tato loď je vlastně udělaná pouze pro jednoho člověka, můžete mít lodě i pro více lidí, ale tam byste se museli domluvat s kamarády a nebo si najímat drahá NPC. Ale ono zatím ty lodě ještě nejsou přístupné. Ani nebo v hangáru jsou přístupné, ale v Arena Commanderu, do kterého se dá dostat, což je nějaký beta svět, respektive alfa svět, kde se jenom testuje, kde si můžete otestovat svoje vlastní lodě a své vlastní umění. Já už jsem sice zkoušel lítat, ale myslím, že ještě mi bude chvilku trvat, než bych to mohl prezentovat. Možná na konci videa připojím nějaké sestřihy. Strašně se mi líbí ty odlesky, že opravdu, a ta grafika, teďka mimochodem na high detaily, je úplně luxusní. Tady padl podvěs na raketu. Měly by dva, ta bojová verze by měla mít dokonce těch podvěsů několik. Křídílka, která by měly reagovat opravdu jak v atmosféře, tak ve vesmíru. Pak krásný motory, který dosahují poměrně slušné rychlosti na to, jak je ta loď maličká, tak je i obratná. Já jsem tady už několikrát zkoušel takhle vyskákat nahoru, ale prostě to nejde. I když ta loď je samozřejmě zabugovaná, ještě pořád je zabugovaná a občas se stane, že se člověk probuguje fakt nahoru. Ale to dochytají. Tak. Tady máme pěkně pohled z boku, ten kokpit je prostě úžasný. Mně se strašně líbí na rozdíl od Aurory, která je předchozí verze, nebo předchozí prostě loď, modul, nebo předchozí typ lodě, to je jakoby, že tam nemá takový prostor, že tam člověk je takový ořezaný. Je to nejlevnější loď, takže se čemu divit. Tak, tady bychom dole měli mít vstup dovnitř. Bezpečí. Který F-kem otevřeme, jako mimochodem všechno se pouští F-kem, jako minus. A vylezeme nahoru. Tak, a teďka jsme v prostřední části, kde je vlastně žebřík a mezi jednotlivými části se posouváme klávesu F. Tady vidíme, že se to nějak paglo. Tak použijeme F-ko, aby jsme vlezli dovnitř. Nebo ještě ne, tady kokpit.
A... Tak, vezmeme dovnitř, Fkem. Tak. Ano, a toto je vlastně taková obytná část. To je obytná část. Tady je postel, která by měla sloužit v budoucnu jako safe, ale já osobně si myslím, že tohleto řešení ještě není úplně vychytaný. Tak uvidíme, co s tím autoři vymyslí. Takhle vlastně se kapy připoutáte a hra se vám uloží po případě tohleto, protože... Ale zůstane to v tom prostředí. Údajně byste si měli dostat nějakou nejbližší stanici nebo do vesmírné kolonie, ale může vás někdo napadnout, přepadnout, vaši loď rozstřílet, jo? Protože přece jenom hrajeme jakoby v reálném čase. Čili všechno je možné, ať už objevíte náhodně nějaký asteroid, který vás sestřelí, nebo nějaký hráč. Fascinuje mě, že tohle loď má záchod. Má tady samozřejmě dřez, který není ještě funkční. Otázka, co to je, dole hasicí přístroj, já se divím, že jenom jeden. Zase. Tak, ale můžeme se kouknout na záchod. Otevírací dveře. Všiml jsem si, že když si sednem, tak si sednem. Chyba tě si nestáhne. Ale máme nějaký záchod. Ufám, že to nebude nějak házet. A přímo proti nám jsou všichni asi vylezeme Fkem. To by měly být právě uložený moduly, oni jsou strašně jakoby malí. Jo, některý se dají použít, jako tuším tady tenhle, ano. Zná, dá se tam jakoby něco vložit, něco menšího, když třeba někde něco ukradnete nebo najdete. Tady máme nějaký LCDčko, hologram, který zatím není funkční, ale předpokládám, že něco tam bude. Na něm. Tady jsou další prostory uložení, dá se použít tuším jenom jeden zatím. Ale jak říkám, toto je prostě jenom... Těch prostorů nemá tolik. Jo, tato verze téhleté lodě. Protože není sloužená k přepravě, ale spíš nějaké dopravy, něčeho lidí třeba. A mě fascinuje, že tato loď má gauč. Jako, že nemusím jenom spát, ale můžu prostě odpočívat. Asi sednout prostě. A vždycky, když sem přijdu, tak mě strašně fascinuje ten stolek, že se zajede. Jako, když se na to potom dám pití a on spadne, tak je to docela blbý. Můžu sledovat i televizi. Jo, tady vzadu je něco, co nevím, co je. A tady mě, když jsem tady seděl, docela fascinovaly tady ty dveře. Tam by byla úžasný domácí kino. Ale není to domácí kino a upřímně řečeno ani nevím, co to je. Dá se to otevřít. Takže když to takhle otevřeme, tak je tam nějaký systém. Jakoby takhle to vidět bohužel není. To znamená, že se zajímá mě, pokud se to má opravit, jestli to mám opravovat z gauče. Tak jako jestli jo, tak to opravíme z gauče. Ale je to nějaký systém a co to je, je otázka, protože popis pořádně není. Tak, i když tato loď má prostě fantastický úvodní video, který také asi připojím. Tady jsou, jak jsem říkal, tři nějaký boxy, do kterých se by mělo něco dodávat. Jedeme teďka současně na nějakých 32, 35 FPSkách. Což teda by mohlo být kapec lepší. Tak, tady máme konečně naše vytoužené křeslo, konečně se posadíme, konečně bychom mohli vzlétnout. A tada, Arena Commander. A takhle si můžeme připojit Arena Commanderu a zažít ty nejúžasnější výlety za to dobrodružstvím. Ale o tom si povíme zase příště. Takže já vám moc děkuju, že jste to vydrželi do konce. A jakmile dám dokupy nějaký další poznatky, jakmile prostě vyzkouším svou loď v ostrým provozu a nechám se hnedka při prvním pokusu rozstřílet, tak natočím hnedka nějaký video a ukážu vám, jak se s tohletou úžasnou lodí lítá. Tak jo, tak se mějte.